Všem ahoj, já jsem Magia Tibi a dneska hrajeme tuto Revenge, něco si. A tady už začínáme novou hru. Na to své nepočítu, to už já uvím. Na to všechno vím. Já jsem tu hru, ta je hra moc rychlá. A já už vím, že Splinter je dobrý. Jedna hra je, nevím kolik minut, jedna hra je 7 minut. Ne, hlava! Ty jsou zlý, Bepop Beat. Tak. Co říkají, ani nevím co. Ta hlava to je zloděj. Teď spíte na prostě takový. Co se děje? Job breaking news. Chest Studios, what is that one? Shredder! Shredder! I just stab you! Yeah, I'm not slow with him now. Tak, musíme se vše nabíjet. Proč já neumím? Když skákám, super atak. Když jsem to uměl. Já tak, tak asi neumím. Tak. To už je boss? Mě zabili. Mám. Tak, nabijeme. Super útok. Vám se tady hodně, ale... Tak... Nabijeme. Mám 3 životy. To tam je, ale... Bully Foam! Ale já jsem porazil celého bossa, cíliš? Já jsem porazil půlku těžkého bossa. Půlku. Tak. To se máme zlomit asi. Já jsem tak malo chápek. Prosím, pohasím nebo úplně. Tak. Má pizza a jí. Chladný maso. Proč
světa. OK, tak jdem. Moudrý. Tak. Chci bojovat proti Shreddera, hey, a Karga, nebo jak se jmenuje, už jsem zapomněl. Ha ha ha, aj. A teď má ránu. Tak, nabijeme. Nabijeme, protože mu bude vlastně boss za chvíli. Pizza. Oh, hello, boo. Dead news. Tak a dej mi šestý. Tak to přeskákneme, jsi nějak slabý. Max, kolik jsem měl, to je 51. O, a to jsem měl stínout. A, neprohlal jsem ani jedenkrát.
ještě jedno. Jo, já budu tady. Osvobodně, osvobod se. Já chci mít bossa, já chci mít jenom bossa. Viděl jsi, když jsem byl v takovém tělom, v New Yorku jsem byl a tam byla jedna vodka, tak jich je jenom 16. Ta hra bude jenom na... Ta hra bude jen na 8 partů. Já se budu pokaždý na O. Secret Daily Fun. Co ani nemyslím. No, je na mě. Ještě tam. Já jsem to taky. Zabil cyklista. A ty ještě žiješ. Go! Tam ale nesmím spadnout nějak. Šupnu. Aj. To už jasný. Dobrý duch jsem zabil. Nekonečná pizza, nekonečná pizza. Dobrý, to bude mít nekonečná pizza. Je to na mě. Kdo ještě? Kdo ještě? A to je nekonečný. To je dobrý. Boss. Hello. Blue auto. Rocksteady. Dává. Už je to vy. Je. Nabijeme. Nabijeme. Out of the way, you
ještě nakonec hotovej. To my ale nepotřebujeme. A my potřebujeme řeknout, že všem čau, já jsem Agnes, my like a subscribe, všem čau.